tam vysel. Nevím, jestli to muselo být, ale to je to obrázky. Je moc krásně. Jsem z toho takový rozpačitý. Čekal jsem tu mnohem víc lidí, ale je vidět, že prostě český národ si cení mých služeb pro tuto vlast a že mě obdaroval tím, co mám nejradši, totiž propiskami a narcisy. Jeho nejmilejší předměty, totiž... No, myslím si, že většině národa se velmi uleví a jsme v očekávání dalšího prezidenta. Yeah, before doing it.